povídáte asi hodně lidí tady z vesnice, ne? Tak tady chodí asi hodně různých typů lidí. Spíš stejných, většinou jsou to stejní lidi, ty starší, kteří nemůžou moc dojíždět, ale i mladí hodně. To dřina, ale... Já si myslím, je to dřina to je docela dřina. No, jsou tady hodní lidi docela. Tak můžete nám říct něco o sobě? O co já můžu říct? Je mi 82 roku, v Radimi jsem se narodil, v Radimi žiju ještě doteďka. A jinak co? Jsem v důchodu už. A jinak, no, teďka parodím s nohou, takže toho moc nenachodím. Nikdy jste se nechtěl přestěhovat někam jinam? Ani ne. Že nám řekni něco tak jako o sobě, trošku krátce, jenom tak jako, kdo seš a jak jsi sem dostal třeba, nebo jakože... Radim jsem neznal, ale byl jsem na návštěvě u pana majitele zámku a zrovna měl chřipku a poslal mě do Chotutic na dětský karneval. Jel jsem okolo tady po silnici a viděl jsem tu opuštěnou budovu a nějako mě to oslovilo, jak jsem zastavil a pak se to nějak stalo a přijel jsem sem za 2 dny a viděl jsem, že by to mohlo být to místo, kde by se mohl strávit nějaký čas. Říkal mi to redaktorka, vy máte hlas jako Josef Laufer. Já říkám, dobře. Znáš tu písničku? Co? Ráno, já jedu dál. Asi ne, ty. Tak znáš to, že znáš to, Josef Laufer. To máte velký štěstí, jmenuje se Sabula. A hned s ním udělejte rozhovor, jestli to je možné. Tak jo. Známý umělec, kytarista, básník, přichází na štívy Bistro 9 a 3/4. Právě, že přichází. No. Hejdeč, prostě líbí se vám tady? Jo, je to moc pěkný. Moc pěkný a viděli jste vnitřek? No byla jsem tady a na záchodech novej. Jako v areálu? Jo, jsme na koncertu. Nádherný. Já si myslím, že tvoříme, co tvoříme a tvoříme s láskou. A je to vidět podle mě na to. Že jo? Já si myslím, jo. Tak se mějte krásně, já myslím, že vám to stačilo, já mám žížalu. Jasný. Tak jo, tak děkujeme. Dětský den v Radimi s Míšou Růžičkovou, začátek 16 hodin. Tak normálně jeď, jak jsi jela předtím. A mám skákat? Můžeš. Snědem se? Jo, tak jo, zkus to. Super.